Tak. Můžu? Římanka, speciální, římská svíce 20 ran, cracker, 29 korun. Jsi na to furt neviděl. Nevím, co to dělá. Ne. Ne. To je, jak pouštíme. Už se rozjelo. Máme něco na fotbal. No to byla pěkná římská svíce, ale to není konec. Další římská svíce rampou, klasická. Tati, je to dobrý. Ne, je to dobrý, takhle se to má být. Nevydařený jeden. To je ruční výroba, je to už. No. Ručně vyrobený. I to už může se stát cokoliv, ale... To bylo pěkný. Jako ohňostroj. To bylo pěkný. Takže da... O? Překvapila. Ještě. Jo, to byl závěrečný výstřel. Jo, to se stalo přesně to, co se nám stalo jednou. Jako další obří motý, jo? Takže to byl čmák, velký, obří motýl. A teď si dáme tři mini vulkány. Tři mini vulkány, lépe se na to posvítíme. Tři mini vulkány od SR Pyro Importer. Letos se objednalo v Pyro Kingu. Takže mám i pyrotechniku od SR Pyro právě. Takže jdeme si to odpálit po technických komplikacích. Tři na jedno. Fontánky. Dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí videa. Mějte se hezky, šťastný nový rok a ahoj.